Stovky návštěvníků lákají v Hradci Králové na svoji kouzelnou vánoční atmosféru vánoční trhy. Po druhé v historii stánkaři i jejich zákazníci plní historický střed města, Velké náměstí. Vánoční stánky jsou rozmístěny v prostoru mezi katedrálou svatého Ducha a Morovým sloupem. Téměř 100 stánků nabízí dekorace, ručně malované výrobky, svíčky, vánoční ozdoby a další zboží. Jezdím pravidelně, jezdím určitě nějakých 14-15 let, takže mám vlastně zkušenosti tady s tím místem i s těmi vánočními trhy. Musím říct, že mám takový pocit, že ty trhy jsou čím dál hezčí a hezčí. Určitě pro nás je lepší, když jsme tady na tom Velkém náměstí, než na Masarykově náměstí. A přivezli jsme vám vánoční dekorace, keramické anděly, víly, různé šperky a hlavně teda vánoční dekorace, drobnosti, vánoční pozornosti. Vánoční atmosféru si mohou návštěvníci na trzích zpestřit i ochutnávkou nejrůznějších gastrospecialit. Grilovaného masa, bramboráků, tradičního vánočního punče nebo pražených mandlí. Nabízíme pražené oříšky, mandle, kešu, dál to jsou burákové oříšky nebo třeba slunečnicový semínka, opražený v cukru se směsí z kořice a vanilky. Návštěvníci si vánoční trhy užívají. My jsme před chvilkou přišli, takže teď jen oblížíme, ale ze začátku tam jsem viděla ty vánoční nějaký ručně dělaný ozdoby, tak ty jsou nádherný, tam určitě se stavíme. Potom samozřejmě nějaký ty sýry a to nás láká. Mezi Morovým sloupem a kostelem na Nebevzetí Panny Marie si na své přijdou především děti. Připravena je tady pro ně historická střelnice, kovář i speciální kolotoč. Je to jako kopie historického kolotoče a máme tady ještě střelnici a koníka, tam se můžou děti jakoby fotit. Novinkou vánočních trhů je venkovní kluziště o rozměrech 24x10 metrů, které je umístěno mezi Morovým sloupem a Kašnou. Provoz kluziště, které je přístupné zdarma, se řídí provozním řádem. Nádhernou atmosféru pak mají trhy posetmění, kdy se celé náměstí rozsvítí. Pod bílou věží je k vidění velký dřevěný betlém. O kousek dál mohou děti hodit do speciální schránky dopis Ježíškovi. Vánoční trhy jsou denně doplněny o bohatý kulturní program. Už ani nevím, kdo mi ji dal, a když mámy jsem se na to ptala, mlčela a já neptala se dál. Neptala se dál, neptala se dál. I v letošním roce po dobu trvání trhů jezdí po městě zdarma speciální vánoční linka, jejíž provoz obstarává vánočně vyzdobený elektrobus. Veškeré informace ke konání vánočních trhů naleznete na speciálních webových stránkách www.vanocevhradci.cz. Akci pořádá Hradecká kulturní a vzdělávací společnost a vánoční trhy můžete navštívit do 22. prosince.